Lidské oko přivádí světlo na sítnici tvořenou několika druhy světlocitlivých buněk. Tyčinky a čípky na vnitřní straně sítnice přetváří viditelné světlo na elektrochemické informace. Ty jsou shromažďovány na vnější straně sítnice gangliálními buňkami. Neurony, které pomocí akčních potenciálů odesílají informace do mozku k dalšímu zpracování a tvorbě obrazu okolního světa. Některé gangliální buňky obsahují světlocitlivý pigment melanopsin, umožňující přímou interakci s elektromagnetickým zářením ve formě modrého světla. Na rozdíl od tyčinek a čípků reagují mnohem pomaleji, za to však poskytují déle trvající informaci o intenzitě okolního osvětlení.